Dobrý den. Vítejte u sledování pořadu Máte 5 minut. Naším dnešním tématem bude Sofagate. Takto je v médiích nazýváno oficiální setkání představitelů Evropské unie s tureckým prezidentem Erdoganem. Proč seděla šéfka Evropské komise na pohovce? A kde seděl předseda Evropské rady? O tom budeme hovořit s panem europoslancem Tomášem Zdechovským. Dobrý den. Dobrý den. Pane poslanče, předseda Evropské rady Charles Michel se posadil na jediné připravené místo s mikrofonem. Tak vznikla trapná situace, kterou Ursula von der Leyen okomentovala slovy ehm. Jak k takové situaci vůbec mohlo dojít? Tak to osobně si nedokážu vůbec představit. Já si myslím, že to bylo naprosté selhání veškerého diplomatického protokolu Evropské unie, Evropské komise a především Evropské rady, kteří podle mých informací nebyli dopředu vpuštěni do místnosti, kde měla schůzka proběhnout, a z mého pohledu je to opravdu trapná situace a myslím si, že za tuto situaci někdo měl skončit ve svém úřadě. Myslíte si, že to byla chyba pouze na straně představitelů Evropské unie a protokolu, nebo že nějakým způsobem mohlo být zaviněno i nějakým plánováním ze strany Turecka? Ono se to těžko se dá spekulovat. Turecko je specifická země a samozřejmě i tamní protokol je v hodně věcech specifický. Nicméně já jsem Turecko měl možnost navštívit mnohokrát. A tam je důležité, aby ten protokol a ten servis, který s váma jede, byl velice důrazný a ukázal ty místa, které patří těm příslušným politikům. Třeba v čele jedné z mých delegací byla Ingeborg Grässl a samozřejmě ta snaha vlastně dát v úzovkách horší místo byla také na jednom z těch jednání. A nemyslím, že si to bylo úmyslně, možná si to někdo neuvědomil. A proto je tam ten protokol, který to má prostě napravit. Tady to mělo být tak, že Ursula von der Leyen měla sedět naproti nebo na stejném místě jako předseda rady. Takže z mýho pohledu prostě totální selhání protokolu. Za jakým účelem vlastně tato schůzka proběhla? Tato schůzka měla několik důvodů. Za prvé pokračování ekonomické spolupráce, to je ten jeden, ale další daleko důležitější je vlastně podpora Turecka výměnou za to, že se snaží střežit hranice mezi Tureckem a Řeckem. A paradoxně taky se měla týkat lidských práv a především práv žen v Turecku. Vy jste říkal, že došlo k selhání protokolu, které nakonec vedlo k diplomatickému fópa. Jaké důsledky měla vlastně nakonec tato schůzka? Tak tato schůzka, která měla vlastně posílit ty vztahy s Tureckem a víceméně otevřít ty dveře vzájemný k dialogu, tak způsobila vlastně posměch na straně lidí a myslím si, že to video oběhlo celý svět a Evropská unie si výrazným způsobem poškodila svůj obraz. Pokud tady opravdu chceme po lidech profesionalitu, tak tu profesionalitu musí odvádět. Není možné, aby to video, které působí trapně, někdo ještě umístil na stránky Evropské rady nebo Evropské komise a prostě ho neskontroloval. Neřekl k tomu, že to video nemůže odejít, protože to video, které vlastně se dostalo na veřejnost, tak to je oficiální video Evropské unie. A za to musí z mé strany být někdo prostě potrestán, někdo zodpovědný. Je nějaký krok, který vy jako poslanec Evropského parlamentu můžete udělat v tuto chvíli? Ano, my jsme připravili otázku, interpelaci na Evropskou komisi a budeme trvat na tom, aby dotyčná osoba, která byla za to celé zodpovědná, aby ve svém úřadě skončila. Děkuji vám za rozhovor. Také děkuji.